Ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího mama vlogu a dneska je ten den D, kdy konečně vycházíme z karantény, ale nejdřív se ještě musíme nechat testovat. Teďka máme to bude 6.52, kačenka káv vrází do školy, ano, tady mám její aktovku, ano, a pak nevím, jestli ještě zbudím na chvilku, jestli už zbudím tátu, nebo ještě si na chvilku lehnu, protože oni mají teda od 8 otevřeno, takže od 8 tam vlastně jakoby můžeme být. Ano. Jdu se nechat teda testovat já a Tereska, to jak asi víte už, protože ostatní členové rodiny teda vycházeli z karantény už v pondělí, v pátek byli na testech. Ano, takže v pátek už vlastně vycházeli z karantény. No. Takže jo, takže jdeme na to, no, začíná. Tak, to je ta slavná aktivka těžká. Tady máme Honzu, ty jde do práce, Kačenka, guten morgen, nespí. Šuby, duby, no, můžeš. Tak, máš legitku? Jo. Dobře. Dobrý to, ahoj, tatičku, jo? Honza káv ježdí. Takže on tě on zapustí. Takže přátelé, jdeme na to. Už je 4:09, takže musíme rychle vrát z postele a jedeme, no. Jdeme se rychle otestovat a jdeme nakoupit. Zastavíme se rovnou ještě obě na ty kontajnery, ano. A to trošku pohne, no. Terinko, stávej! Tereska už si tady lehla k nám. Když stávala kačenka do školy, ano, ale taky ještě spí, všichni chrání. Jenom táta ne už, no, táta už vstal. Dojdem na to. Takže přátelé, jsme připraveni, jak vidíte. Už je taky docela hodně hodin, já vám řeknu. 9:30, ano. A za chvilku vyrážíme, holčičky tady teda ještě zasedli ke stolům. Oni milují tuhle tu biročinnost, ano, ano. Takže tak, jako jo. Jedeme teda nejdříve na ten test, si udělat s Terezičkou. To teda je ten rychlej test, než na test. Já ho musím potom následně teda odevzat ještě na úřady, ano. A tím nám bude teda končit karanténa. A tím bych taky chtěla samozřejmě ukončit konečně ten můj vlog o tom koronavirusu, ano. Možná to všechno bude negativní, už se cítíme úplně dobře. Už máme i tu rýmu, takovou světlou. Že už je vidět, že vlastně jako ten zánět stěla je pryč. Začít na plenu čistou, já jsem vyhodila to špíny. A potom teda chceme do toho Kauflandu, potom chceme objednat ještě ty kontejnery, ano přátelé. Para, mám pleny. Super. Jinak holčičky do školky bych poslala až v pondělí. Zítra sice už by jakoby teoreticky mohli, Terezička, pokud bude negativní, tak vlastně jí končí karanténa, jak říkám, dneškem už. Vyšlo na SMS-ka. Jak to? Od babičky. Terezičko! Babi ti gratuluje. Právě moje Terezičky k zajtrajším mení nám všetko nejlepší. Buď len zdravá a poslušná. My ťa máme všetci rád. Ano, Terezička bude dneska slavit svátek, přátelé. A babička jí právě prosila blahopřání. Ano, zítra by nám to špatně časově vyšlo, jak jsme se rozhodli právě pro dnešek, takže se můžete ještě navíc těšit na oslavu Terezičky svátku. Takže, jo na to, jedeme pomalinku? Jo. OK, já si šlo kafe, ne? Holčičky právě papají. A maminka taky bude papat. Takže přátelé, už jsme vyjeli. Ano. Dneska je fakt zima, dneska jsou 2 stupně Celsia. Teďka jeden dokonce. A už 11 hodin. Ano, je 11 hodin už dokonce. My jsme se ještě zastavili na poště, že mi přišly nějaký balíky a já jsem nebyla zrovna. No byla jsem doma vlastně včera, no okázalo, jsme neslyšeli zvonek, víš. A teďka teda jedeme na ty testy. Jak vidíte, já jsem si dneska vzala už tuhle teplou bundu. A tohle to je z HMK na čepice. Takže přátelé, už jsme teda po testu, ještě čekáme ale na výsledky, jsme tady v autě. Já jsem měla číslo 18, dneska číslo 17. Tereska dostala za odměnu lízátko. Ne? Žlutý, jako mám ráda, jako sliníčko. Ano, jako sliníčko. Já mám ráda žlutu, to je moje nejoblíbenější barva, žlutá je dobrá, protože na žlutou to vidíš. Lebo žluto je sluníčko a sluníčko je vždycky dobré a hezké. Tak, a teďka teda přátelé, jak říkám, musíme čekat 20 minut. A pokud to bude teda v pořádku, tak se můžeme teda odkaranténit konečně. Já vám ukážu ještě tady, jak to vypadá. Tady máme tatínka.
Aničku, Anička sedí vepředu, protože dneska budeme hodně jezdit. A zde to je, tohle ty stany, tohle ty buňky, ono jsou tam takový buňky vedle toho, jestli to vidíte, ano. A zde se teda dělá ten náběr, ano. Yeah! Udělali jsme si první zastávku. A to sice jsme se jeli podívat na tátovo pracoviště, protože zítra vlastně nastupujem. Má to nový pracovní místo, bude dělat v takovém lepším hotelu tady. Ano, takže mi to ukázal. On vlastně, tato společnost má více hotelů, tak mi ukázal vlastně ten hotel, kde dělal už a kde bude dělat teďka. Takže tak, jako je to moc hezký, ale nic vás toho neukáže, protože dneska je úplně mega mlha. Tak co jindy. Ale jinak prý odsaď vidíte i do Čech, no. Až do Čech. A jinak teďka teda vyrážíme už do Kauflandu. A ne spíš? Ne. OK. Ne. Takže přátelé, nakupujeme. Už máme dva plný koše. A já jsem. Tato je tady za mnou. A já jsem si koupila vejce. Tady teďka má vajíčka, jsme si líbili, že má dneska svátek, že? A... Takže přátelé, jsme tady na kávě. Ano. Že jsme si řekli, že si dáme kafe, bohužel teda jako řeknu vám, i tady v té pekárně musíte mít teda koronatest nebo potvrzení o očkování, takže jako tak. Dali jsme si teda kromě toho taky tiramisu, ano. Holčičky si je rozbalujou vajíčka. Veď Ani. No. A tak no. Uvidíme se za chvilku. Kačenka už tátu mluvila, dejte už je doma. Kačenka je doma, Kačenka dávala kotouru i papa. Ano. Rozbala už balíky, protože jsme je vlastně vyzvedávali na ty poště. Říká, že už je rozbalila, no. Tak jsem zvědala, co tam bylo. Můžeme se podívat na tátovu novou práci? Mami, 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 mami. To je Kristof, nebo kdo to je? Ať to teda dneska složí, jo? Dobrý? Ty Kristof. Tak se uvidíme za chvilku, jdeme si vypít kafe. Čusí, čusí. Takže přátelé, konečně doma. Že, tačko? Ano, nám usnula po cestě. Obla. Ua. Kačka jde vyndovat. Chci skoč? Chci spíš, no. Já jdu, nebo by zetro slovo. Takže. A tě není zima, hele, jsi úplně ledová. Tak to jsou moje klíče. A naše královna. Tak. Opla, sunej si teda všechno, ano. A jinak přátelé, koukejte na to, co dneska přišlo. To je ono, jak Kačenka říkala. Ještě přišlo tohle a tohle to přišlo. Ano, to jsou nový balíky a to nám poslal Subcreation na nový videjka, že? Takže toto je náš slavný nákup, ano, za těch 230, ani nevím, kde je účet. No, ale kde je. Tohle to je teda dortiček pro naši Terezičku. Aj body, aj účet. No, vidíš to. A tohle to je ještě druhý dortiček, to jsme taky koupili. Ne, to jsou feferonky. Ano, to jsou body, ale jako nemuseli jsme ani brát, protože jsou tam pánve. A ty mi nepotřebujeme zrovna. 236,10. Takže tak. Ale koupili jsme toho hodně. Tohle to je popcorn pro naši Kačenku. Protože Kačenka jede v pondělí na seznamovací pobyt. Ano. Ano, se svojí třídou. A ještě s Ačkem, že myslím, do třídy jedou. Ano, jedou. A jedou teda od pondělka do středy. Že tam budou vlastně dvě ty noci spát. A budou se jako seznámili, no. Takže se už jako se Kačenka... Prajera, přijde těhotná. Máme Kačenku. Kačenka dneska přátelé dostala tuhle tušku, viď? Má k tomu i rukavici a řekni, k čemu ta tuška je. Ta tuška je k tomu, abyste mohli prostě ovládat tu tuškou, tablet nebo telefon. Tak, tak. Takže Kačenka to ovládá, ona si chtěla, si ji přála, ano, my se to objednávali na Amazonu. K tomu bylo i tohle. Ano, takhle to vypadá, Kačenka má bílou. Ano. K tomu byla i ta rukavice, aby si nesahala prstama teda na ten telefon, když ovládá takhle ten přístroj. Jinak tady, přátelé, máme Harryho. Harry! Harry! Blbounku můj malej, co? Co? Co tu děláš v peříně zase? Tady A jinak Honza už dorazil domů z práce. A tady dole se šla ještě osprchovat. A táta vaří taky polívku dole. A já jdu zabalit dárečky pro naši Teresku. Takže Tereska je tady. Ano. A kromě teda dárečků, který musím někam připravit zabalit, tak chci ještě na půdu, přátelé. Takže dneska vám ukážu, jak to vypadá u nás na půdě. A mám tam totiž krabici s Geburtstagem.
To znamená s narozeninama a krabici taky s Halloweenem. Ano. A já bych sem, to je zase ta žárovka rozbitá. A já bych sem chtěla, přátelé, ano, z těch krabic se taky vyndat z obou. Takže tak. Naše Anna přišla. Tak. Já tady v ložnici teda mám dárky. Jdi chvilku za tátou, jo? Maminka si potřebuje se zabalit, jo? Tato. Okay. Tátu. Jdi za tátou. Tátu. Ne tátu, tak jdi za Tereskou nebo za Kačkou nahoru, jo? No. Já jsem tady, chci zabalit ty dárky. Už to proští. A to je kartička na bus, na autobus. A říkala jsi, no to je to jenom sám, ne? Tak, on ti řekl, že uděláš kartičku. Všude prošlo. No to jako také nemá kontrolovat. Pohlídej Anu, já zabalím dárky. A pak budeme slavit, jo? Půjdeme potom na půdu Kači spolu, jo? Sundáme ty dvě bedny, aby si je ode mě vzala. Protože tam jsou jenom takový ty schody, ty výsou. O, no, co? Takže za chvilku. Takže, přátelé, mám zabaleno. Ano. Tereska už je nedočkavá. Veď chvilku počkejme, ještě dojdeme s Kačenkou pro prskavku. Aby jsme mohli zapálit dortiček. Tady nahoře. Ano, nejdřív rozsvěť. Hlavu. Trošku špinavý, ještě jsme s tím nic nedělali. A jinak jsou jako všichni ty schody, že? Činka vyleze nahoru, přátelé. Ano. A tak to vypadá u nás na půdě, ano. Tohle je okénko do mé kanceláře, přátelé. Tohle to jsou naše ještě IKEA matrace, takový ty druhý na dětský postele. Ne, na dětský. A tady potřebujeme, ano. Vánoce ne. Halloween mi musíš vyndat, ano. A narozeniny. Tady z těch narozenin vyndáme pouze... Hele, tady máme tu tapetu, jak potřebujeme. To si teda vememe. Už je teda nějaká docela nic moc, ale vyndáme to. Počkej, ať to nezničíme. A potřebujeme co? Nějaký talířky si vememe a prskavky, ano. Prskavky máme zde. Vidíš to? Jde jednu. Z toho nebo? Počkej, na ně načapí něco. Jo, je. Tady je načetá. Víš to? Nevím, no. Ano. Takže jednu prskavku. To jsou, přátelé, tyhle ty. My jsme to objednávali už k Terezičky, ne. K Ani první rok, Ani druhým narození nám, viď? Ano. A teďka tady nějaký talířky. Vememe jenom bílý? A nebo nějaký tady odsaď? To třeba jsou tady. Mimoni. Mimoni. To jsou všechno mimoni. A pak tady ještě máme Harry Potter, to ne? A pak je tady princezny. Princezny bych se mohly vzít, ale to jsou asi málo, jo? Je jenom dva sundačky potom. Já bych chtěla tyhle, ty bílé. Nebo mimoně. Nebo vzememe mimoně. Dobře. Tak takhle to tady vypadá, ano. Jinak, přátelé, nevím, jestli jsem vám už říkala, ale... Ano? Radši mi o jeden víc. Dobře, tak. A mimoni, mimoni. Ano. Už dolů, jo? Kačenka to zavře. Ještě Halloween tady mám. Ano. Kačenka to zavře a podáš mi ten Halloween pak, jo? OK? Nebo já ti ho podám, půjkaš dolů? Podáš. Dobře. Tak. Na. Tak Kačenka už se valí dolů. Já se ještě vemu ten Halloween. Když si vememe dolů. Já to chvilku nechám odeřený, jo? Pak to vám ještě vrátíme. Jo? Tak jdem. Pojď. Že přátelé, jdeme na to. Jsme připravení. Rozbalíme dort. Ano, máme tento dort, ano, jak jsme dneska koupili, viď? Jak se jmenuje, Teresko, ten sloník? Pamatuješ si? Ne. Benjamin Blimsen. Ano, to Benjamínek. A dokonce je to dortík, který má hračku v té krabičce. A to si z toho Benjamínka, viď? Nějakýho. A z druhé strany to má hru vždycky. Mhm, tak se s vámi můžeme podívat. A tentokrát to bude mít nějaký karty, jak vidíte. Mm-hmm. A to si potom vystříháme tedy a můžeme zahrát. Co říkáš? To je dobrý, ne? Já. Super, memory, to znamená pexeso. Tak, Kačenka už rozbaluje. Takže takhle to vypadá. Teďka Kačiku sem.
A Terezička se podívá na... Co to je za, co to má za čepici? To je nějaký dělník, ne? To je Bořek stavitel vesmíru. To je Bořek stavitel? O, ahoj, já jsem stavitel. Tak tam píkneš svíčkou? Jo. Na, zapíkni si sama. Praskavku do pro... Mám opazeně, tím špičatým. A pořádně zapíkni. Ano, ještě tak. Super. A teďka zapálíme a budeme zpívat. Jsme tu všichni? Honzo! A Honzo už je tady? Super! Mějte radši na straně, pistole. Můžete být nebezpečný, jo? No, zase tu. Tři, dva, jedna, teď! Koukaj, Jana. Co to je? To je krásný. To je ohňostrojný. To je vysoko, ale aby na to neskočila, viď? To je žárovka. No. Mnoho štěstí zdraví. Mnoho štěstí zdraví. Mnoho štěstí, milá Teresko. Mnoho štěstí zdraví. Všechno nejlepší k svátku. A všem Tereskám i ostatním, vy? A Teresko, až se napapáme dortičku, tak pro tebe máme překvapení. Táto, podej mi prosím tě tamhle ty papírky, jak tam mám na lince. To? No. Děkuju. Tak, Teresko. Tady mám 4 papírky, takovýhle barevný. Jeden je žlutý, jeden je zelený, jeden je růžový a jeden je modrý. Tak. A ty k dnešnímu svátku musíš hledat v horním patře, v tvým pokojíčku, v kačenky pokojíčku a nebo na záchodě i, dárky, které jsou zabalené v těchto papírech. Ano? A ty dárky nebudou jenom pro tebe. Žlutý budou pro tebe, zelený pro Honzu, modrý pro kačku a růžový pro Anu. OK? Takže najíme se a jdeme na to, jo? Schválně, jestli je najdeš. Nejsou hodně schovaný, ale i tak. Časovej limit je neomezený. Pamatuješ si, jak to bude? Ne. Jo? Tereska? Anna? Kačka? Honza? Tata! Tata? Za odměnu dostane vyžehlenou košili od maminky. Do práce. Do práce? Jo. Takže přátelé, máme úplně vymeteno. Celý dort jsme spapali. A jdeme na to. Těšíš se? Máš karty? Ein, zwei, drei, vier. Máme. Takže jdeme, pojďte. Pojďme. Šuby duby, Arizona. 1, 2, 3, da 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 da. Takže ještě ne, počkej na všechny, ať to všichni vidí. Za jak dlouho schválně, můžete si přátelé stopovat, za jak dlouho Tereska najde nějaký dárek. Takže 3, 2, 1, teď! Táta ti napověděl, viď? No, takže jeden dárek. A koho je to dáreček, Teresko? Pro tebe, tak rozbaluj. Koho to bude? Ani! Honza! Ano, ti pomohla, viď? A opět? Opět pro tebe, viď? Ale má ho, koho je? Ano, tady! Přátelé, Samsung.
to je Teresky novej tablet. A ten starý bude teďka jenom Aničky a máte každá svůj. Je to dobrý? Co? Ty máš růžovej a Terezička má fialovej. Super. Mějte se krásně, mějte se fanfárově a... Čau. Ukaž tak to, ukaž to. To pekný. Jo, no, jak to vypadá. Vypadá to hezky, že? Wow! O, princezna Belle a princezna Popelka! Šaty jsou úžasný! Belle a Popelka, uděláme fotku? Takže úsměv! 3, 2, 1, ahoj! Přátelé, málem bych zapomněla vám ukázat ten balíček, ano. Jak byl na tom okně, nebo na té kuchyňce. Ano, to vypadá z toho balíčku. To přišlo včera teda, je to objednané z Amazonu, taky vám dám do popisku videjka odkaz. Značka Brute Strength. A jsou to teda úchyty, přátelé, na skřínky. Já jsem to objednala jako úchyt na tyhle ty postele. Ikeácký, protože tady jsou vlastně docela takový jako, jsou to kovový, jaký ostrý, tuhle ty kulatý, tak je chci sundat. A dáme tam kožený, ano. Objednala jsem to vlastně v bílé barvě, ano. A chci to potom takhle jako by přehnout, ano, a ukážu vám to teda příště, jak to vypadá. Máte tady různé možnosti, buď to můžete spojit, to mám takový dojem i tmavou, i světlou, a i zlatou. Tak já bych to spojila určitě tou tmavou. To se mi docela líbí, ta tmavá tady. No. Tak jsem už zvědavá, jak to bude vypadat. A prostě jako několikrát už se o to holky bouchly. Když slejzá třeba Anna z postýlky, tak mi to dá takové nebezpečný. Sice hezký, ale dost nebezpečný. Tak jsem se právě rozhodla pro tuhle variantu. A myslím si, že to nebude špatné. No. Tak doufám, že to bude všechno pasovat. A v příštím vlogu vám to ukážu. Takže ahoj.